Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa, u dalšího videa, u dalšího tutoriálu, tady s Danielem a s Alinusem. A bude to dneska, budu rád teda za like, odběr, se zvonečkem a nějaký hezký komentář. A nebudu to okecávat, můžeme na to. Takže lidi, a dnešní video bude o tom, jak si budeme ukazovat moji sbírku aut v GTAčku, protože jsem vám to chtěl natočit, takže uděláme to a budeme to tady prohlížet, budou tady mít dva kamarádi, jakoby toto a můžete vy i taky a budou hlasovat, jakoby jaký auto je lepší, takže první máme dvě garáže, takže jdeme od tady mo. Takže můžete. No jo, přesně tak, no. Další auto je zde. No, F1, no. Pak je tady kurma. Pak je tady toto. No, pak je tady tohleto. Stop na tý střeše, kámo, to je mega cool třeba na to. No, takže tak. Další auto je... Je tady... No, je tady tohle z toho. To je to z toho horodu, ale já se z toho easter eggu u Halloweenu, takový tento hořící auto. Pak je tady další. Pak je tohle z toho legendární, moje oblíbený... Čeburek vlastně, to je ten vlastně Trabant ze západního Německa. Pak je tady ta dodávka. A teď jdeme na tuhle studio garáž, to dáme B1. No. Jo. Máme. Tady. Tady. A pak tu máme to dvěto. Tady. Pacific Standard Burrito dodávka, tady Deluxo. A tady mám tady tato. No, jo, a pamatuješ, ne, jak jsem tam s tím dělal ten cheat, ne, ten glitch. Pak mám tohleto. Jo. Nevím. No, třeba ta Isina jsem předtím uměl duplikovat, jenom že teď už mi to prostě nějak nejde duplikovat. Takže ono to vlastně nejde jasně. To myslíš tam, kde je... No, to, vlastně, no, Breaking Bad, to je ta, tam, kde je ten Gustavo Gus Fring, ne? Aha, já jsem nevěděl, já nevím, on nějaký Gustavo Gus Fring. Je to. Dobře, takže já doufám, že se vám tady tohle video líbilo, to by bylo úplně všechno. No, krátké. A
vidím, že vlastně včerejší video z toho, jak jsem vám ukazoval ten Gunvan. Mimochodem, dneska další lokace je, když teda to tam natáčím, tak vám to ukážu. Naša dnešní lokace je přímo... jak to popsat? Prostě tady tomhle, tady. Tady. Tady uvnitř, vlastně v tom letišťovém vrakovišti na tady ty poušti. V Sandy, tak tam v Sandy, v co, vlastně na tom vrakovišti, je vlastně další spam location dnešní. Takže doufám, že se vám tady tohle video líbilo a budu rád za like, odběr a tohleto a zatím čágo bágo příští videí.